Tenhle kalendář letos máme již druhý rok a vznikl jako velký pomocník pro vyučující na zpestření výuky jazyků. Rozumíme tomu, že každá učitelka, každá škola má své učebnice a tento kalendář ji pouze doplňuje. Není potřeba nic měnit, každý týden obsahuje 2 aktivity. Jednu pro mladší žáky, což je přibližně 1. stupeň, a jednu pro starší žáky, což je přibližně 2. stupeň, anebo klidně i střední školy. Je to odlišeno náročností a každý ten týden procvičíte něco. Letošní kalendář je zaměřený na 2 témata, na takzvaná sight words, což jsou slova, která v anglosaských zemích se učí jako jako vyjmenovaná slova. Prostě jsou to slova, která vlastně nečteme, ale musíme rozpoznat, když se na ně podíváme. Je to celkem 220 slov a během 20 týdnů si vaši žáci, buď mladší či starší, procvičí tato slova skrze nejrůznější aktivity. Doplnění, tak, druhá část je Great Britain, což jsou reálie. Ve 14 týdnech si žáci procvičí nebo naučí něco o 14 základních britských reáliích. Zrovna jsem nalistovala Houses of Parliament. Každá aktivita je odlišná. Pokud jsou třeba starší žáci na nižší úrovni znalostní, tak určitě mohou použít tu aktivitu i pro ty mladší žáky. A největším bonusem tohoto kalendáře je to, že obsahuje datové CD, kde je přes 70 pracovních listů. A tyto 2 sešity jsou obsaženy v tomto jednom CDčku. Velmi jednoduché, názorné, a pokud jsou tam aktivity, které vyžadují nějaké odpovědi, tak vždy je pro vyučující připravená stránka se správnými odpověďmi. Takže se nemusí, zde je řešení a předchází pracovní sešit. Aktivitami. Pro 1. stupeň, pro 2. stupeň jsou tady ikonky, které jsou shodné s ikonkami na pracovních listech. Číslo koresponduje s číslem té stránky. A další velmi důležitým faktorem nebo vlastností tohoto kalendáře je to, že je vyroben tak, abyste si z toho kalendáře po jeho použití mohli udělat nadčasovou pomůcku. Stačí odstříhnout a máte materiál. Je to vyrobeno tak, aby to bylo oboustranné. A pokud chcete opravdu knížečku, tak stačí odstříhnout perforaci nahoře, svázat po levé straně a máte pomocníka na celý svůj profesní život.